stojí hradecká Chovic Kateřina Cajdhamerová. V první řadě gratuluji k tomu vítězství a před tím samotným zhodnocením toho zápasu se vás zeptám na tu poslední akci. Jak to bylo plánované, jestli přesně tak, jak to proběhlo, nebo jestli to vlastně nakonec dopadlo nějak spontánně a ten koš, povídejte. Děkujem, tak tady ta akce byla myšlená jinak trochu, nepovedlo se nám vyhodit míč tam, kam jsme chtěli, takže pak už to byla na konci taková improvizace spíš než nacvičená akce. Každopádně z vašeho pohledu dopadla úspěšně, tak vás možná poprosím o celkové zhodnocení jak dnešního zápasu, tak celé té série, co tam z vašeho pohledu bylo to zásadní? Přece jenom se možná nečekalo, že ta série bude tak hladká pro vás. No tak Brnu vypadlo pár hráček ze sestavy, takže jsme věděli, že musíme hrát rychlej basket, protože mají menší rotaci než my, takže jsme chtěli hlavně uběhat prostě soupeře. A takže tady ten poslední zápas byl dost náročný. Myslím, že i pro nás, i pro ně. Takže se to docela ukázalo i na hře, že už to nebylo zase tak agresivní jako ty první zápasy, ale nakonec jsme to zvládli ještě dokonce urvat. Děkuji za vaše hodnocení a přeji hodně úspěchu do dalšího pokračování sezóny. Jo, tak děkujem. Vedle mě už stojí trenérka týmu Hradce Králové, paní Romana Ptáčková. Paní Ptáčková, v první řadě gratuluji k vítězství v zápase v celé sérii. Zeptám se vás nejdříve na hodnocení tohoto utkání. Tak asi děli diváci nejvyrovnanější zápas. Ale z naší strany asi nejvíc křeče. Já jsem se trošku bála toho, že už tam nebude ta energie a bude tam takový lehký podvědomí, že to je 2-0, což se těžko dostává hráčkám z hlav. No a viděli jste, když jsme se dostali nějakých plus asi už 10 bodů, tak jsme začali strašně statický v útoku. Fakt jsme jenom driblovali a začali jsme se strápit, chtěli jsme hrát trošku na delší čas a vůbec to ty naší hře neprospělo. KP se skvěle individuálníma vlastně akcema a tím, co známe, trojkama vrátili zpátky do hry, takže dramatické utkání. Od nás ne 100% výkon, ale samozřejmě si to vítězství vážím. Po základní části vlastně KP Brno na třetím místě, vy na šestém, možná se nečekal úplně takovýto průběh, nebo nejméně tak hladký průběh pro vás. Co si myslíte, že bylo nakonec rozhodující v celé té sérii? Tak já bych to asi řekla ze široka, oba týmy se během roku vlastně procházeli nějakou marotkou. My hodně z začátku sezónu, když nám nehrály dvě pivotky, teď ke konci nám se zase zranili tři hráčky na perimetru, Brno ještě o něco později další dvě hráčky, takže oba týmy ty výkony neměly logicky tím pádem úplně vyrovnaný. A my jsme na to ještě mohli nějakým způsobem reagovat. My máme docela dobrou mládežnickou základnu, máme tam vlastně v kádru pět starších dorostenek, i když dneska tady byla jenom jedna, takže máme z čeho brát, takže jsme to nějakým způsobem dokázali doplnit a pro KP už to bylo skoro nemožné, protože skončili přestupový termín nebo se chylil ke konci. Takže já myslím, že rozhodlo to, že jsme hráli o něco větší rotaci, ne o mnoho, na perimetru to bylo podobně, ale pod košem jsme opravdu rotovali pět hráček, což si myslím, že asi bylo to hlavní. Díky za vaše hodnocení a přeji hodně úspěchu do další utkání. Tak jo, moc krát děkuji. Mě už domácí trenérka Marcela Kremerová. I vás se nejprve zeptám na hodnocení tohoto utkání, které bylo v té sérii určitě to nejvyrovnanější. Tak asi ano, z pohledu mojho bylo nejdůležitější, teda nejlíp zahrané utkání, co se týče, že jsme byli vždycky na dostřel, prostě, protože my máme strašně úzkou rotaci, bohužel. Stalo se nám to, co se nikdo nechtěl, aby se stalo. Celou sezonu jsme se drželi a v závěru sezóny se nám zranili dvě hráčky základní rotace, pak ještě další třetí hráčka, která k nám přišla na to, aby nám pomohla v tomhle tom playoff a v takové úzké rotaci se prostě těžko strašně drží tempo a hraje. Možná ta série právě byla jednoznačnější, než se čekalo. Byla to právě ta úzká rotace, která byla nakonec rozhodující? Já si myslím, že ano, že to byla úzká rotace, protože když hrajete v jednom zápase se dvěma pivotama, tak asi bohužel. Tak tam máme mladou dorostenku, kterou prostě, když je člověk vybzíkaný ze života, tak vám na hřiště nepůjde rozhodovat utkání, ale já si myslím, že holky se s tím skvěle poprali. Tam je akurát pruser to, že prostě to nastavení nevypovídá o tom, že jako na kterým místě my skončíme. My jsme celou sezonu hráli hezký basket, rychlý basket, všechno nám vycházelo a pak se vám zraní tři lidi nebo dva lidi, který už vůbec nenaskočí. A vlastně tohleto vítězství v playoff nevypovídá o tom, na jakým místě my skončíme. Takže ono je taky trošku na zamyšlení, jestli hrát tím stylem 1-8-2-7 a dál je jakoby spravedlivý, protože může se to stát komukoliv. Prostě dneska se to stalo nám, příští rok se to může stát komukoliv jiným.
Díky, že vás je hodnocím. Prosím. Vedle mě už stojí hráčka domácího týmu Petra Malíková. Petro, pro vás asi obzvlášť horkosladký konec po té úspěšné trojce. To nakonec nevyšlo, tak jak hodnotíte tohleto utkání? Já myslím, že jsme s Hradcem drželi celkem celý zápas tempo. A bylo to fakt, malej kousek stačilo fakt málo a trochu jsem si říct, že ten konec byl trošku jeho štěstí, ale rozhodně si myslím, že s tím, jak jsme měli rotaci a jakou měl rotaci Hradec, tak obrovský jako respekt nám, jak jsme dokázali hrát, že jsme ještě prostě to nevzdali, našli jsme ještě nějaký síly, co nám zbyly a dali do toho dneska fakt všechno, takže bohužel to nevyšlo, ale myslím, že se máme od čeho odpíchnout a že to příště bude lepší. Děkuji za vaše hodnocení. Díky. Na rozhovoru máme ještě Tatianu Havlíčkovou, která začínala sezonu vlastně domácím týmu tady KP Brno. Nyní reprezentuje Hradec Králové. So I would like to ask you for a short evaluation of this game and whole series. Well, I first of all want to thank you for the KP Brno that they had these games with us, and it was really a good series that we were playing, and this game for sure it was very tough for both of teams, but I think in the end we had more like inner strength to win the game, I believe. And it's true that a lot of players are injured in KP Brno, that gave us like a slight help, and like that's why we had more strength to win. And then we felt inside, and also, you know, we were practicing, we were trying to understand the team. And then I think everything that girls were fighting today, it's because we were practicing and preparing for the game very good. Our coach, she took the video, she showed us, we were trying our best to understand each move of the team. And then I think all of that gave us the result that we have right now. Thank you for evaluation and I wish you good luck to the next game. Yeah, thank you so much.